Ahoj, děti, podíváme se na násobení číslem 10, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 36, vybarvěte žlutě. Vypočítejte příklady na násobení 10, tak, že to už známe. Zavřete si oči a budu říkat příklady. Snažte se výsledek říci dřív, než já vám ho napovím. 6x10. Šedesát. Čtyři krát deset, čtyřicet. Jednou krát deset, deset. Pět krát deset, padesát. Devět krát deset, devadesát. Nula krát deset, nula. Dva krát deset, dvacet. Osm krát deset. 80. 3 10, 30. 7 x 10, 70. 10 krát 10, 100. 0 x 10, 0. Myslím, že nám to šlo a teď ještě druhá část, které jsou větší než 20 a menší než 36, tak těch moc nebude větší než 20 a menší než 36, no tak to vypadá, že je to jenom ta třicítka. Je to tak? No jo, tak fajn, no jenom jedno žluté políčko. Násobení deseti nám asi jde, takže s tímto cvičením problém nebude.